Chtěli jste ten ničící živák, tak. Já jsem odvezla Krišpína na ryby a naštěstí si tady něco zapomněla, takže jsem proto musela jít z domu. Takže vám rychle udělám ničící živák, aby se mě ty ryby nelekly. Takže asi tak. Tak, co se týká make-upu, a to mám úplně zaprasený, co? Čekejte. No, hnedka je to lepší. Co se týká make-upu, vy víte, že já používám od MACu, míchám to i se Chanelem, používám různý čísla, protože to různě tak jako míchám. Takže, tak to bude dneska rychle, protože Krišpíně sám uvody. Takže teď mám 44,5. Prdele. Míchám si takhle všechno, si to dávám na ruku a na té ruce si to zamíchám. Tenhle je dost oranžový, jo? Já jsem si ještě nekoupila barvu, která by byla přímo na mě. Tak, do toho si dám NV25, která to tak jako schladí trochu. Schladí, ty vole, co se bude hejtu? Jak tomu nerozumím, no jo. Tak a vždycky na to používám štětec. Ty štětec si dneska vyperu. A takhle to smíchám na té ruce a doufám, že to bude můj odstín. I tak šetřím, jo? Tak a prostě nanesu všude. Do toho já to asi budu muset trošku ještě dělat takhle zrcadla. Tak nezapomínáme na krk. A nezapomínáme taky na horní víčka, abyste jako nevyprali pak jak panda. Panda nebo koala? Jsem trošku debilní asi. No jinak Krišpín je opět na rybníku. A je to tam moc hezký. A naštěstí byl vedle nás nějaký tatínek s chlapečkem. Tak jsem za ním přišla, jestli by mi ho nepohlídal na chvilku. A pan řekl... Jasně, pohlídám. Vyfotíte se pak se mnou. Akorát už mě možná manželka nepustí na ryby. No, tak to byl takový jako hrozně vtipný. Panda, dobrý, děkuji. Takže fakt dám make-up úplně všude. No pak jako ukážu i na světle, jak to vypadá, jo? Tak, krk je důležitý. Sice tomu nerozumím, ale rád se kouknem na pěknou ženu. Děkuji. No, já myslím, že tohle opravdu pro chlapy není, takže kluci můžete normálně všichni odejít, protože tohle vás nebude bavit. Světlo korektor si nedáváte pod oči, dávám, ale pro mě si tam zapracuju ten make-up, který tam fakt zapracovávám tak, že takhle ho tam vťupkávám, aby mi to vydrželo prostě celý den. Se líčíš kvůli tomu pánovi, že? Nelíčím se, protože pak nabírám Pepína. A budeme tam pro vás fotit dneska fotky brýlí, který dám dneska do postu. Korektor používám, kde ho mám, z Infokrásy a je to Instant Eyes Love Light. Korektor dávám sem a sem. Nevím proč, prostě tak. Jak často čistí štětce? Hele, tak jako jednou za týden. To rybaření Krišpína chytlo kdy? Prosím vás, Krišpín rybaří už asi od 2 let. Hrozně ho to baví. Včera byl tak unavený, jak celý den tahal ty ryby, že, že usnul asi v 9:30. No a dneska má ryby a pak ho vezu rovnou na fotbalový zápas, takže myslím, že usne tak 7. Nevysušujete make-up vůbec? Ukážu pak fotku s pánem, ježiš, prosím vás, holky, to je nějaký pán, já. Asi ne, tak. Takže korektor rozetřený, snad všude. Tak, teď si přesto dám jenom lehce pudr. Proč si korektor nerozeště taky štětcem? Nevím, dělám to prstem, protože tady v tom mám bordel, jsem z vás nervózní a tak. A pak používám tady ten z Makeup Institutu takovýhle úplně hnědej, kterým si udělám vícní kosti, nebo vícní jakoby zdravíčka. No, prostě to mám ráda takový jako hodně
Aby to bylo vidět a dám si to i tady dolů na ty lícní kosti, jo? Pak, co mě hrozně baví, z Berry M. Je to takovýhle jakoby bronzer. Může to být i stíny a já to používám na tvářenku. Co děláš na rybách 9 hodin? No tak včera jsem vysílala živě s váma a pak jsem si četla a pak jsem jela na nákup. Takže tenhle Berry M mě fakt baví. Počkejte, já to jako vezmu na světlo. Vidíte, jak se tak jako hezky leskne? No, možná jsem se tam dala moc. Když se vyčím držku. Tak. Pak jsem si koupila v Miláně od Kika takovýhle bronzery. Tak ty jsem tam ještě neskoušela. Tak ho zkusíme sem dát. Světlej sem. Docela jako na to léto pak používám ten make-up hodně lesklej. Ať si myslím, že už na to nemám věk. Na nos, nad horní rad. A takhle po ty oči. Ještě takhle trošku tam dáme ten tmavý na ty tváře. Tak. Pak od Berry M používám tyhle stíny, které si můžete objednat a sami... To vypadá jako flek, takhle jenom. Bezovej syrup jsem nakonec včera netrhala, protože jsem se poměla košík. A ještě to hlavně není úplně tak v květu, jak bych si představovala, takže počkám, až to trošku vykvete. Berry M, takovýhle oční stíny, který si můžete poskládat do sebe, což mě fakt baví, že si nemusíte tahat všechno. Vezměte si, teď mi to nejde, jenom to, co chcete. Takže já si dám dneska fakt úplně jako takovej nature lesklej make-up. Takže použiju odstín 10-20, takovýhle úplně růžovoučkej, který si tak dám na oči. Skříň jsem ještě nesložila, ale složím ji. Už to včera jako fakt nešlo, už mě to unavovalo, ale brzo bude. Tak, takže na celý horním víčku si napatlám tady tenhle světlej stín. Do koutku si máznu tady tenhle zlatý. Co máš dnes v plánu? Tak já to mám dost jasný. Skršpím na rybách, pak skršpím na zápas, pak promiju, uvařit večeři, dát je spát. A zítra škola, školka. Těším se na Mimušku, že mi dneska přijede strašně moc. Tak. Takže takhle zatím to vypadá. Tady jsem si dala tu stříbrnou, možná trochu moc, nebo zlatou. A hodně lesklá jsem. Tak. A pak si tam dám ještě trošku hnědý, což je odstín 1020B, který mě hrozně baví. Tady od toho Berry M. Ten já fakt jako používám jako furt. Ten si dám takhle jako pod oči a takovou jakože trošku linku. Aby to bylo jako lepší. Co budeš dělat večer? To nevím. Tak. Tak úplně jako easy peasy. Do kolikátý třídy chodit, špín do čtvrtý. Tak fakt takhle malička to jenom tu linku. Ještě si to dám tím tlusým štětcem trochu nad oko. Teď jsem tam včera pudr. Hodně lesklá, ale hezká. Děkuju. Prostě si s tím takhle obkroužím to oko. Tak, jo, fakt úplně takhle malička to. A pak ještě od Berry M tyhle paletku, kterou já zbožňuju. Wildlife. Takhle to vypadá. Jsou fakt takový, prostě teďkon, si myslím na léto, ty oranžový se třpitem jsou fakt jako hrozně hezký, dej hezký oči. Takže tu si ještě přidám takhle trošičku, si míchám tyhle dvě barvy přes tu hnědou. To fakt jako celý hotový za 5 minut. Tak a na obočí
tohle, což je Benefit. Já vidím, že to hodně používám, hodně moje dcera se s tím kreslí. A já mám obočí vytetovaný, odpidložený, když se budete ptát, ale vždycky ho ještě projedu. Učešu si řasy. Tak v obočí vyčesávám vždycky nahoru, pak ho nalíčím a pak ho zafixuju. Ale v obočí, teď mám 4 brady. Je to líčení prostě, nevím, proč jsem to vždycky z vás tak nervózní. Já nebych tady měla nic ukazenou v tom. Tak a v obočí prostě jenom to obědu, to, co mám vytetovaný. Jak máte ty chlopky vyčesaný nahoru, tak je to prostě úplně nejlepší. Jo? Tak. A řasenku používám, i když mám umělý řasy, protože nemám ráda, když mám zaprášený ty umělý řasy. A to používám Instalash, taky Berry M. A fakt je super. Naprosto. Vůbec nelepí řasy a tak. Taky má to vždycky otevřenou pusu. Tak, když mám takhle málo ty oči, tak si myslím, že si můžu dovolit dát výraznější rtěnku. Vy jste se mi hodně ptali, co jsem měla v Miláně za tu rtěnku. Ale to je od Kika, což já nevím, jestli se dá koupit v Čechách. Asi ne. Ale je to Hydra Shiny 11. Je to tato úplně oranžová a oranžová tuška. Tu jsem si koupila, já jsem si nikdy tuškou nemalovala tu konturu. To jsem si koupila teďko, ne, je to vlastně super. Takže si objedu pusu. Tak. Trošku tu konturu i tak jako dám ještě doprostřed. Nemáš vytetované rty? Nemám. No, pusu. A je to. Že mi to zabralo asi tak... Jak dlouho? 10 minut? Ještě můžu jít s vámi na světlo, abyste to viděli líp. Ale já nemám moc baterku. Tady mám dobrý. Tady mám horní. Jela s vlasama, ještě bych něco mohla udělat. Si dám asi šátek. Takže tak. Tak děkuju.